Jelikož se poslední dobou často koukám na starý díly Call of Duty, kde si vlastně říkáme, jak jsou strašně super, nebo naopak vůbec, popřípadě co na nich super je a co ne, napadlo mě, že není úplně fair, abych zůstal jenom u Call of Duty. No tak se dneska podíváme na trošku jinou hru, a to Star Wars Battlefront 2. Dneska nebudu hrát žádný extra mod, nebudu se snažit najít Starfighter Assault nebo cokoliv jiného, prostě jsem dal Quick Match a rovnou mi to nešlo Galactic Assault, ale na Endoru. Endor jako sama o sobě mapa není špatná, jen tam úplně nemůžete použít stíhačky nebo fightery, TIE fightery, X-wingy a podobně, takže z toho hlediska ta mapa není úplně jako ideální, ale není zase úplně jako vyloženě špatná. A vypadá to, že my jsme tu sami, teda okrem 5 lidí, 10, ale potřebujeme ještě dalších 11, takže to není úplně ideální. Ačkoliv vím, že Star Wars Battlefront 2 byla poměrně dost nenáviděná hra, z když ta hra vyšla a z části i právem, ale z části naprosto vůbec. Vlastně Star Wars Battlefront 2 byla hra, která byla prošpikovaná mikrotransakcema a bylo to tak trošku pay to win. Nebo to aspoň minimálně všichni říkali, že to je pay to win, ale ve skutečnosti to pay to win skoro vůbec nebylo. Protože tady máte collection, kde máte hrdiny, můžete si tady upgradeovat svoje postavy, svoje klasy a podobně. A ty hrdinové byly zamčený, já už tady mám dávno všechno odemčený, protože na týře mám nahráno x set hodin, takže už mám všechno. Ale vy jste vlastně i v těch postavách, třeba Dartha Vadera, tak tady máte různý kartičky, které vlastně něco znázorňují. Já mám tady se různý ability, které si můžete vylepšovat, ale tady třeba to, že máte zvýšený zdraví až o 150 životů, což je poměrně trošku dost. No a tyhle ty vlastně kartičky, tak vy jste mohli dostat z beden, z lootboxů a to byl ten hlavní problém. Jenže nikoho už tak nějak nezajímalo, že tyhle ty kartičky jste si vím úplně běžně prostě mohli upgradeovat tím, jak jste hráli. Já teď na Darthu Vaderovi mám 32. level, když si budu chtít upgradeovat tady škrcení, dám si upgrade za skill pointy, který dostáváte každý level a upgradenu si kartičku prostě na 4. úroveň na maximální a hotovo. Ten 4. level, nebo prostě ten 32. level na tom Darthovi Vaderovi, není vůbec těžký jako dostat. Takže když to postavu budete hrát a to platí úplně ovšem, ať jsou to hrdinové, ať to jsou klásy, prostě čím víc tím hrajete, pohopitelně tím pádem to levlíte a můžete si vylepšovat, kterou abilitu sakra chcete. Ale byla tam ta druhá stránka, že jste to mohli dostat hned z bedny a nemuseli jste třeba, já nevím, hrát 4 hodiny, mít nahráno za Dartha Vadera, abyste něco takového měli, jasně. Ale otázka je, jestli tohle je vůbec pay to win, když vám to zabere 4 hodiny normálního hraní, anebo vám to random padne z bedny. OK, během chviličky nás to napojilo na Naboo, na Galactic Assault, což je v podstatě takovej conquest, potažmo v verzi Battlefieldu. Máte prostě nějaký body, máte obrovskou armádu proti obrovské armádě a tak dále a tak dále. Tak, já budu hrát za Heavyho, protože je to moje nejoblíbenější klása. Nejvíc mi vlastně vyhovuje a v podstatě je to takový easy pick, protože můžete hrát docela dost dobře proti obyčejným jako trooperům, proti obyčejným vojákům a zároveň můžete perfektně hrát i objektivy díky vlastně kulometu, který mám jakoby takovou ultimátku, kterou vlastně mám v podstatě pořád, nabíjí se mi to velice krátce. A hrajem Naboo, což je za mě ta nejlepší mapa vlastně, která tady na ten mod je. Prvnou takhle zkusím na kulometem někoho sejmout vzadu. Minimálně si naberem aspoň pár bodů. Možná taky umřu přitom, ale naberu si dost bodů, abych mohl mít to, co já vždycky nebo chci a potřebuju. A to je nubianský vlastně Starfighter. Jenže mi tak trošku došlo, že já hraju za droidy, takže nebudu mít nubianský Starfighter, ale Watcher drona. Watcher droida. Pardon. Každopádně jakmile tohle dostanu, game over pro protější tým. Protože já vlastně ve Star Wars Battlefront 2 jsem z 80% nedělal naprosto nic jiného, než jen by jsem lítal se stíhačkama, protože mi přišlo, že jsou tady o dost lepší oproti Battlefront 1, kde jako nebyli špatní, OK, ale to je nubianský, to je N1, že jo, nubianský Starfighter, no jasně. Ten je trošku OP tady na té mapě, a já to narvu do zdi, do věže, whatever, OK.
A máme dost bodů, takže pokus číslo 2. 888 bodů, to je znamení, že teď už to bude v pohodě. Takže ještě jednou mi dejte Watcho Droida. A já si rovnou, ok, nedoletím si pro nubianský Starfighter, protože mě má zase velkýho, god damn it. Se mi vůbec nelíbí. Týpek poměrně to, no tak, dobře, chtěl jsem říct, že to umí, ale dělá tady zásadní chyby. Že se musí točit jenom na jednom místě. Ale ví o mně, že já o něm vím. Takže se teď pokusí, no tak, ty skončil, kamaráde. Dobře, tak ne. Nebo jo. Yes. Na mě si jen tak nepřijdeš ve vězných volebojích tady. To nemáš vůbec šanci. No a za prvý je taky jako perfektní, že vlastně můžete ten objektiv krejt i takhle ze vzduchu krásně. Tak tebe se střelím možná. Jo, určitě. Nice, nubianský dole. Ještě ten waving. A seš taky dole, let's go. Tak, bomber, taky dole, nice one. Tak se mi to líbí. A oni budou tady někde, já teď úplně nevím kde přesně, ale někde tam budou. A už letí další. Nazdar hoši, nubianskej. OK, dole. Tak jo. Můj spoluhráč to celkem docela jako umí, taky ve vzduchu, koukám. Jsme jako pěkná dvojka, hezky ho tady drtíme. A oni ani jednou nevystřelili. OK, tak jo. My docela jako slušně drtíme, ne že ne? Je dobře, tak se mi to líbí. A tady. To nevytočím. OK, tak vytočím. Já jsem viděl, jsem ten nejlepší pilot v galaxii. Bombardérem na mě nechoď, kamaráde, to vlastně se jako automaticky zabiješ, jak z toho to vezmeš proti mě, ale dobře. Chtěl jsi to, máš to mít. Já bych asi možná mohl taky na zem, že? Ať vám neukazuju jenom letecký souboje, který jsou sice pro mě jako neskutečně zábavný. Ale aby to bylo taky fair a trošku zajímavý pro někoho, kdo si ty hvězdní souboje třeba nemusí užívat tolik jako já. Ale mě to prostě tak ve vzduchu tak strašně baví. A zvlášť, že můžu letět takhle do vzduchu a pak kobercovým náletem prostě to sestřelovat. Nazdar, seš mrtvej, díky. Ještě někdo. A pak se hezky takhle vyhnout mezi barákama. Nazdar, a narvat to do věže, OK. Jdeme na podzemní bojiště. Máme 4000 bodů. Můžu si dát nějakýho hrdinu, ale asi zatím si dám Heavyho, dám si hrdinu až na finální fázi. Až budeme. A vy vlastně můžete hrát buď to z pohledu třetí osoby, nebo z pohledu první osoby. To už je potom na vás, jak vlastně chcete. Já tam tak trošku rozdělení podle klasy, kdy vlastně za Heavyho tak hraju hlavně z pohledu třetí osoby. Do nějaký jako přehlednosti. Protože on má štít a za nama je Jedi, Luke Skywalker, OK. Nazdar Lukáši po nebychodící. Nemám šanci, ale dal jsem dělat slušný damage. Půlku života jsem tě sebral, takže pohoda. Můžu si vzít, já si můžu vzít hrdinu. Můžu si vzít Dartha Vadera, Palpatina, Kylo Rena dokonce, Dartha Maula. V podstatě všechny. Ale já asi na Galactic Assault nejradši mám Dartha Vadera. To mi přijde takovej jako nejlepší na to se vypořádat s obyčejnýma vojákama. A i vlastně na ty hrdiny je docela dobrý, že dokáže jako buď to rozptýlit, jakoby zmrazit, zastavit na místě, takže to je super. Asi to určitě nevyhrajem. Jo. Ale stínu si dát ještě Dartha Vadera, ale pochybuju tam stínu doběhnout. Tak jo, odrazím sice úplně všechno, ale...
To je tak asi jako všechno, co tady udělám. Umře víc, umře víc. Tak, díky. Já si jenom tady dám trošku víc životů. Tak. Nazdar, Lajo, nazdar, Luku, jak se máte, děti moje? Dobře, no. OK, ale zabil jsem tam poměrně dost. A myslím si, že jsem tím poměrně pomohl, ale nejsem si jistý, jestli nám to jako k ničemu bude, spíš ne. Ale uvidíme. Jako teď na konci jsme měli celkem jako převahu tam. Uvidíme, overtime. Ještě není vše ztraceno. Dobře, tak možná jo, protože tady obrán Kenobi. Všichni do prostředka, všichni, všechny zabít. Tak trošku jsme to prohráli, nevadí. Příčí kolo už bude naše. Tak, máme tu odvetu, tentokrát budeme hrát za klony neboli za republiku. Takže uvidíme. Taktika je v podstatě stejná, kulomet, rozsekat spawny. Nazdar. Doufám, že tam co nejvíc droidů zabiju. OK, ne, ale mám dost bodů na... Nemám dost bodů, vůbec na nic. OK, tak to dáme ještě jednou. Let's go, let's go. Česky naberem body. Co nejvíc to zničíme, nebo zničíme, dáme tomu co největší damage. Let's go. A mám, no dobře, chtěl jsem říct, mám na hrdinu, ale to úplně ne. Ale je fajn vidět, že vás hra odměňuje, když hrajete objektivně. Se dneska už taky moc nevidí. Tak, chtěl by to ještě jednou. Jako mimochodem Battlefront 2 je nádherná, co se týče graficky. Hratelnostně je za mě taky jako neskutečně zábavná. A hele, máme další. Next one. Tak, dáme tomu zase nějaký pořádný damage. Pokud mě tady nikdo nezabije, což doufám, že ne. A někdo tam po mě střílel, nějaký sniper. Tamhle přesně. Ale já ho ani nehytnu tím, nevadí. Tak já se tady trošku popoběhnu. Menší kotouly, jak Dark Souls. What up? Wow, vás tady není málo. OK, tak to jsem neměl šanci, jako proti 4 nebo 5 nebo kolik tam bylo. Tak to jsem fakt neměl šanci. Za chvilku už budu mít na hrdinu. Dobrý. Takže si dáme hrdinu, dáme si Luke Skywalkera, Anakina, dáme si Anakina. Ten je nejlepší podle mě na Galactic Assault. Ten se s ním musím držet trošku jako... povzdálí, abych mohl potom všechny rozsekat. No a jakmile umřem za Anakina, což doufujeme, že nebude nikdy, ale pravděpodobně se to stane. Tak vám potom ukážu nubianský Starfighter, který je naprosto boží. Tak, easy. General Grievous tady někde běhá. Doslova běhá. Pojď sem ke mně, nebo taky ne, dobře. Já se trochu stáhnu, protože jsem zase na openu a nikdo u mě není. A to je docela nebezpečná kombinace, pokud máte nějakýho hrdinu. To většinou úplně dobře nedopadá. No a pojď střílej do mě, ať to odrazím zpátky a dám ti headshot tím. Dobře, bojíš se, viď? No, mně to je jasné. Tady někdo byl, nazdar. Jo, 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 granát ti takhle pomůže. Určitě. Pojď sem. Kam běžíš? Tak, a tohle tu si nech. OK, let's go. Tak tomu... Počkej, pojď sem. Já chci být s tebou. To bylo dobrý kombo. Tanka a Anakin Skywalker, jako co si můžeš víc přát? Někdo běhá. Jsem ti běhnul. Tak, už si doběhal. No, no. Co zkoušíš? Dark Gravy, Gravy.
Nic, viď? Bojíš se, viď? Drháš, viď? Ježiš, pojď sem, ne, já tě aspoň chci rozbít. No, tank, pěkně, do něj. Pojď sem, kam běžíš? Nemáš šanci, kámo, Kylo. No, ne asi, let's go. Pojďte sem, kluci. Nazdar. OK. Jako já tím, jak zabijem, tak si doplňuju životy, že jo. Ale když mi začnou jako až moc hitovat, tak oni jako hodně rychle přijdu zase. Takže to je jako věc, na kterou se musím dát pozor. A už těch životů taky jako moc nemám. Tak sem, pojďte. A pak můžu takhle všechny jako uškrtit. Ale nevypadá to, že by to zabíralo nějak extra jako hodně lidí. Mám 24 hápek, bomba. Ne, nechte tu droideku projít. Vyhráli jsme. Easy. Naprosto easy. Každopádně Star Wars Battlefront 2 je za mě do dneška jedna z nejlepších Star Wars her. Ano, je pravda, že start neměla naprosto ideální, nebo spíš hodně blbej. Ale dneska je to furt jedna z nejlepších Star Wars her, minimálně za mě určitě. Protože tu můžete hrát za v podstatě většinu hrdinů, ať už z původní trilogie, z nový trilogie, z prequelu, sequelu, prostě ze všeho. Tady máte vždycky aspoň někoho. Máte tu jak Luka Skywalkera, tak Kylo Rena, dokonce Landa, Finna a podobně. Jo, z stíhaček, těch jakoby hrdinských, tu taky, že jo, máte třikrát Millennium Falcon, což prostě, hej, třikrát jako jedna loď, ale OK. Darth Maulovo Skimitar, Slave jedničku Boba Fetta, Yoda tady vlastně taky má svůj Light Interceptor, je tu vlastně X-Wing Poe Dameron, X-Wing Luke Skywalkera, Darth Vaderův Advanced X-jednička a podobně. Je tady toho zkrátka a dobře, neskutečně moc. Můžete hrát Starfighter Assault, co jsem teď vlastně hrál já, takže takový Battlefield akorát ve Star Wars. Můžete hrát jenom vlastně za hrdiny proti ostatním hrdinům. Můžete mít jenom hvězdní bitvy ARC 170 proti droidům, TIE Fighter versus X-Wing a tak podobně. A pak tady máte různý mody, kde se to kombinuje. Určitě 100% zajímavý mod je i Supremacy, což je takovej kontrol v podstatě z Battlefieldů. Těch modů je tady strašně moc. Hra se furt poměrně dost hraje, ještě jsem jako nezažil, abych vlastně nenašel žádnou hru. Vždycky se zahrajete. Minimálně Supremacy, 100%, Galactic Assault taky, Starfighter Assault většinou taky. Jo, Blast, Evoke Hunt a Strike, jmenu Extraction, úplně ne tolik, ale tyhle ty tři hlavní, jako možná čtyři teda, zahrajete. Heroes vs. Villains, 100%, Supremacy, 100%, Galactic Assault na 1000%, to je vlastně nejhranější mod a Starfighter Assault úplně v pohodě taky. Tam vlastně jenom lítáte, taky jako super mod. Každopádně, mě by hrozně zajímalo, jak se Star Wars Battlefront 2 líbí vám a jestli jste ji hráli, nehráli. Za mě osobně je to strašně super hra, mám na tom nahráno třeba nějakých 500 hodin jako určitě. A i když to na začátku mělo svoje chyby a třeba co se týče bojování hrdinové versus hrdinové, není to jako úplně dobře technicky zpracovaný, ale hej, je to furt zábava, je to prostě furt super. Každopádně mě by hrozně ale zajímalo, co na hru říkáte vy. A jestli máte zájem, abych se kouknul na další nějaký takovýhle starší hry, jiný než právě Call of Duty. Tohle všechno bych byl hrozně rád, kdybyste napsali do komentářů. Já moc krát poděkuju za sledování, mějte se krásně a zatím čus.